Krásný a pohodový rok 2014. Dámy a pánové, jak se říká stará česká lidová pronostika, zima lednová i na peci je cítit, ovšem posedávání za kamny jistě nebude váš případ. A to nejenom proto, že letošní leden je poněkud teplejší, než je v kraji zvykem, ale také proto, že městská kulturní zařízení si pro vás připravila několik kulturních akcí. Hned příští sobotu 18. ledna od 20 hodin se můžete přijít podívat, zatančit a pobavit se na 11. reprezentační ples města Bělá pod Bezizem, který se stejně jako ten předchozí bude odehrávat v místní Sokolovně a ve sportovní hale. V Sokolovně pro vás bude hrát kapela Feferon a ve sportovní hale je pro vás připraven DJ Bocelli se svou diskotékou. Takže neváhejte a vstupenky si můžete kupovat v knihovně Vladimíra Holana v pracovní době od 9 do 16 či 17 hodin podle dne a vstupenka stojí 150 korun. Hned tu další sobotu, 25. ledna od 15 hodin, můžete přivést do městských kulturních zařízení i své ratolesti a pobavit se s nimi na pohádce divadelního souboru Jitřenka z Mladé Boleslavy, která se jmenuje Tři sněhuláci. Vstupné 30 korun. Pro ty z vás, kteří mají rádi hudbu, historii a výstavy, máme další možnost, jak strávit příjemně čas v městských kulturních zařízeních. Přijdete na výstavu až do konce ledna, která se jmenuje Co Čech, to muzikant. Tentokrát nese řadovou číslovku 2, protože už to byla první výstava Co Čech, to muzikant, která mapovala dřevní doby historie muzikantů a lidí, kteří se zaobírali muzikou a skončili jsme někde okolo druhé světové války. Tak tentokrát pokračujeme dál k současnosti, ale věnujeme se také rodině Matlasů, kteří zanechali hluboké hudební stopy nejenom na Bělsku, v Bělé pod Bezizem, ale také v dalších místech naší české vlasti. Výstava je pokračováním také vánoční výstavy, která se jmenovala Radostně budeme zpívati a byly tam prezentovány přední strany notových partů jednotlivých kolet. Teď je rozšířena ještě o další historii, tedy Co Čech, to muzikant. Výstava vstup zdarma. A to je prozatím a jistotu pro ledem všechno a budeme se s vámi těšit v únoru opět. Naschledanou. Krásnou zábavu a co nejvíce teplý leden.